Ahoj, moje jméno je Honza Mašek a dneska tady sedím s Peťou Rokuskem a sedím tady s ním proto, protože Peťa je hostem další snídaně Brain & Breakfast a já se ho chci zeptat, Petře, o čem ta snídaně bude, prosím tě? No, já bych rád mluvil o svých zážitcích jako člověka, který postavil nějaký firmy a cílem toho, co bych chtěl sdělit, je podělit se s lidmi, kteří přemýšlejí podobně jako já, aby v podstatě se z toho mohli poučit, mohli se inspirovat a byli schopni si víc věřit a zkusili to třeba taky. Takže asi tak bych to viděl. Moc díky. Já se teda osobně na Petra hrozně moc těším. Bude to 14.3. Registrujte se, mějte se krásně, díky, ahoj. Ahoj.